Tak, jmenuji se Richard Vodička a posledních 20 plus let se zabývám se glosováním, co se děje na poli vizuálního umění, architektury a designu. Tady ten příspěvek jsem nazval Inside Out, aby vlastně se to, co je vevnitř, dostalo ven. To znamená, design často bývá vnímaný jako nějaké povrchové řešení, barva, tvar a tak dál. My v Bílovicích na Uherskohradičku ve firmě Egoe říkáme, že něco navrhovat, tu design znamená něco navrhnout. To znamená, nejde jenom o ten povrch, ale jde především o to vnitřní řešení, o tu funkci. Tady jsem si vzal takovou malou pomocnici, je to kniha, která má 750 stran, ale není tam skoro žádný text. Já ji tady potom nechám po Peťa Kučanajt, kdyby si to chtěl někdo v klidu prolistovat. Může to trvat 44 vteřin jako toto video, nebo v tom můžete listovat do konce života. Pro propagaci designu, který má spíše nohy na zemi, než že by byl v salonech, používáme i tady tento magazín 519. Tam je to bývalé zemědělské družstvo, které se z jakéhosi takového zemědělského brownfieldu stalo místo vývoje, výroby a obchodu i marketingu. Co tam děláme? Hledáme ztracené klíče od designu. Tady to ještě vidíme z druhé strany, tady takový náš produkt, sedačka moja, která je uprostřed pole opuštěná a čeká, až si ji někdo všimne. Ale jinak je to samozřejmě taková moja krajina. To je vtip, jakože. Nemáme rádi, když se výrobky, kterým se někdy říká designové z nějakého důvodu, nabízí jenom jako, že šťastná rodina někde sedí na zahradě nebo něco podobného. Tady spíš máme rádi, když se odhalují dětské kresby, motivace, výkresy, vizualizace, nepodarky a tak dál. I v reklamě nebo v marketingu a v komunikaci je někdy dobré neukazovat jenom tu finální věc, ale vlastně ukázat i, že ten designer, když navrhoval lyže, to jsou skialpové lyže, takže vlastně si tam vedl nějaký deník, že zkrátka byly nějaké skici, ukazovat klidně i ty slepé uličky, aby nevznikl dojem, že ten design trvá jenom 3, 4, 5 vteřin nebo jeden den. Tohle to je protihluková stěna právě že ze Slovenska, ku podivu. Jenom to nepoznáte, je to zase jako screenshot z nějakého videa, který pro nás dělal Tomáš Luňák, to je takový ten člověk, co se podílel na filmu Alois Nebel. To je opět ze stejné videosekvence, to je jenom ukázka toho, že takové řešení, ten neviditelný design a vlastně tady s přesahem spíše do architektury nebo nějakého veřejného prostoru, tady vidíme, že to není jenom to řešení, ten povrch, ale že to je spousta technických výkresů a přemýšlení. Další z projektů, který teďka jsme pustili loni na trh, je takovýto mikrodomek, kterému říkáme Ulita. Opět by tady mohla být krásná fotka s rodinou, která tam peče chleba, ale to máme jinde, ne pro vás. Spíše chceme ukazovat někdy i ty odbarvené věci, ukazovat, tak přesně tohle chceme ukazovat. Chceme ukazovat, že vlastně hodnota nějakého řešení, ať už designerského nebo architektonického, spočívá kolikrát v té funkci a promyšlenosti a nejenom v nějakých barevných plochách anebo následování trendů z lifestyleových magazínů. Teď si ukážeme. Tak, to je přesně ono. Tady téhleté pravé straně, to je na design bloku, tak tam vidíte, když už se to podaří zrealizovat, ale mě daleko víc zajímá spíš, co je na té levé straně, to znamená, když se to převáží 300 km do Prahy, málem se to nevejde na nákladák, všichni jsou nervózní a protivní, tak i to se má říkat, že je součástí toho vývoje. Je to taky o inspiracích, ono nejenom Instagramem člověk je živ, tady na pravé straně je Bauhaus, my se hlásíme k odkazu této umělecké školy, která před 103 lety vznikla v Německu, ale daleko méně známá je ta škola na té pravé straně, to je HFG v Ulmu a ta by si zasloužila daleko více pozornosti. Inspirace nechodí jenom od designérů a architektů, ale tohle to je třeba inspirace našeho souseda ve vedlejší vesnici Jana Ambruze, který už více než asi 12 nebo 13 let, ani nevím, připadá to, že od jak živa, umisťuje sochy do krajiny a to nás ku podivu také inspiruje. A nebo jsou to lidi, kteří dělají úplně nějaké jiné věci než vizuálno,
a to je třeba hospoda u Olomouce v Lhotě, Lhotka, pardon, malá obec, kde vaří jenom jedno jídlo denně a přesto tam všichni se vrací a je to bezvadné. Ten pán, co tam je, tak on je z Kalifornie, ale z nějakého důvodu vaří jídla a točí pivo nedaleko Olomouce nebo Přerova. Děláme si i vlastní kulturní festival, protože je to nezbytné inspirovat sebe sama někým jiným, ale je dobré i pomocí takovéhoto kulturního festivalu inspirovat široké masy. Je to festival, na který zpravidla přijde kolem 4000 lidí. Jeden z nich je i třeba Jiří Pelcl, kterého tam vidíme mluvit na svých křeslech, ale jsou to i knihy z nakladatelství Baobab, výstavy procesuální a tam, jestli se nemýlím, když tak mě opravte, ale já jsem přesvědčený, že to je koncert Monkey Business. Tam ti rozjásaní lidé. Kromě vlastních produktů velice rádi mluvíme o produktech někoho jiného. Tady to je výstava Žně designu 2020, takže vidíte, že jsou tam velice zvláštní věci, třeba dětský inkubátor, nerozeznatelný lůžka Linet, které během pandemie byly bohužel součástí skoro všech televizních novin. Toto už je potom rok 2021, kdy ukazujeme zase ne vázičky, ale a ne šperky, ale ukazujeme třeba chirurgické nástroje, nářadí, potřeby pro hasiče, ukazujeme traktory, ale vzadu je i zubařské křeslo z Chirany, které navrhoval Ferdo Chrenka, tady váš lokální. No, a to je bývalé JZD, bývalé jednotné zemědělské družstvo, které se přetavilo v tuto vývojově výrobní firmu, ale již co nevidět, tam vznikne výstavní prostor, v kterém budeme právě ukazovat vývoj designu, ne povrchní věci, ale spíš tu procesuálnost a to je přesně to, co bychom chtěli šířit dál a inspirovat další lidi. Děkuju.